Tak a start také úspěšný. Koš 6.36. To tam zázračně mění ten stojař. Vole značený 15.7. Vodaři na místech, vodu ještě nemají až teď. A jenom tady Fittenkerz trošku tam v tom zápasu tedy. Pravě nastříkaný, levý stříká trošku nahoru. Co to? Ale vy až teď, škoda tam té výhledy, která...